Kapela Fórum zahájila letošní ročník Zubrfestu 2015, tak jak se hrálo, jaké bylo publikum? Publikum bylo jako vždy úžasné na Zubrfestu, protože dobrému pivu patří dobrá kapela a dobrý publikum, takže nám se hrálo parádně. I když jsme byli první, bylo to dobrý. My jsme letos spustili přímo z pivovodu Zubrgrand 11, jaká je? Já jsem ještě nestačil si šáhnout na ní nebo tak nějak okoštovat na jazyček, ale skovám auto, skovám kytaru a hned na ní jdu. Slyšel jsem, že je výborná. Slavíte 30 roků na vlastně hudebních pódiích. Čekají nás ještě nějaké velké oslavy právě u kapely Fórum? Teď už to spíš doznívá. Začalo to v dubnu, protože kapela vznikla, tehdy se ještě dělali přehrávky, tak kapela musela dělat v dubnu přehrávky. Já jsem byl jedním z nejmladších vedoucích na okrese před, tak jsem musel čekat, až budu mít 18, pak můžu na ty přehrávky a pak můžeme hrát. To bylo tenkrát trošku jinak, jak dneska se vzala kytara a hrálo se. Takže v dubnu byly ty největší oslavy, pokračoval tak květen, červen a teď to doznívá, ale my se snažíme ten program po celou dobu držet v tom duchu toho 30. výročí, takže jsou tam i ty starší písničky. No a pojďme ještě fanouškům, vám, tedy vaší kapely Fórum, něco vzkázat, nejenom tady z Přerova, ale i z celého okolí. Pijte Zubra a poslouchejte dobrou muziku. Eva Farná, další hvězda Zubrfestu 2015. Tak Evo, jak se předovský koncert líbil? Velmi, mě to velmi milé překvapilo, protože jsem myslela, že tady spíš právě bude narváno na katapult, na trošku jako rokovější názvy. Každopádně lidi přišli, myslím, že někteří se zpívali písničky, tleskali, dali nám nejvíc energie, kterou měli, takže já jsem za to hrozně vděčná, fakt. A tak schválně máme tady poslední školní den, takže kdybyste dala známku 1 až 5, tak kterou? Jako jednička nejlepší, jo? Tak jednička samozřejmě. Fakt jako. My víme, že pivo nepijete, ale fanouškům Zubru a piva Zubr byste mohla něco vzkázat. O pivu, co myslíte? O pivu, jak mi se to špatně říká, protože jsem pila pivo jednou v životě a nechutnalo mi. Takže já nepiju ani pivo. Ale jako co vám můžu vzkázat určitě s jistotou a s upřímností, je to, že moje kapela je z toho pivo nadšená a nečekáš, že to bude takhle dobrý. Takže myslím si, že to teďka jsou v šatně a už si dávají několikátý, takže určitě jako oni jsou pro mě měřítko kvality a já vám to sděluju. Takže tím pádem úplně taková podpásovka, šla byste někdy na Chmelovou brigádu, když nepijete pivo, a jaký honorář byste si za tu Chmelovou brigádu vzala? Tady většinou bývá tak 70 na hoďku. Já jsem chtěla jít na Chmelovou brigádu, už jsem byla na Gimplu s kamarádama. Bohužel to nevyšlo kvůli tomu, že většinou se jezdí o prázdninách a to my hrajeme koncerty. Jakože hraju koncerty už 10 let, tak skoro, tak vlastně mi to nevyšlo. Každopádně jsem chtěla jet a počkejte, dál bylo co? Jo, jela bych určitě, protože já třeba miluju sbírat houby, nebo baví mě to hledat houby a nejím houby. Takže to stejný princip. A pak ještě 70 na hodinu úplně v pohodě. Já si myslím, že moje první brigáda, asi jediná teda, byla, že jsem u sousedů natírala plot a měla jsem to za guláš, takže já jsem, mě stačí na dobrý jídlo, nebudu v pohodě. Já často moderuju za Slivovici. Tak tolik na Zubrfestu Eva Farná. Čestným hostem letošního ročníku Zubrfestu 2015 je i zpěvačka a hlavně přerovská rodačka Leona Machálková. Přeju hezké odpoledne. Leono, jak vy si užíváte přerovské publikum? Krásné odpoledne všem, užívám si to skvěle, mám ráda Přerov, ráda se tady vracím, jsem tady doma a lidi jsou tu bezvaný, takže si to užívám. Tak schválně dokážete si vybavit, kolik jste zubrů, myslím piv, za svůj život už vypila? To dáma nemůže říct, ale samozřejmě, ač nevypadám, umím si dopřát. Nějaký rychlý vzkaz pro fanoušky a hlavně pro ty, co pijí Zubr? Ano. Přátelé, všeho s mírou. Já jsem Míra. Všeho s mírou, v jakémkoliv množství, v malých dávkách. Zubr je skvělý pivo, ať vám chutná, ať vás nebolí hlava. Leona Machálková. Zubrfest 2015, těsně po vystoupení Kuliho z kapely Desmod, tak jaké jsou první emoce? Prvé emoce je úplně super, ľudia byli nádherní, zpěvali, tleskali, bylo to fantastické, děkujeme. A prosím tě, co ty a Přerov? Ono vůbec říct po slovensky Přerov je zvláštní, že? Ano, my tomu hovoríme, že Přerov, ale Přerov, dobře jsem to povedal. Já jsem byl v Čechách ještě na vojně, já jsem ta generace, takže ještě to hře mi trošku jde. Jak chutná pivo Zubr? Nedal som si,
prisahám zatiaľ, ale teraz si dám jedno. Ale tak verím, že Zubr je určite úžasný. A ešte nejak v rýchlosti vzkaz fanouškom a taky všem, co pijí pivo Zubr? Tak všetkým Zubrom, samozrejme všetko dobre do života, držte sa a by som povedal, že... Sláva, sláva, pivo To vůbec nevadí. Kuli, Desmod, Pecka. Nech sa držia, nech sa držia, nech sú hlavne šťastní, nech chodia na tento festival, lebo tento festival naozaj je skvelý. Úplne, nám sa to veľmi páčilo. Dúfam, že aj na budúci rok by sme mohli prísť. Čo, pán majiteľ? Desmod, Kuli a hezký večer. Další slovenský host, Maťo Durinda, také skupina Tubla Tanka na Zubrfestu 2015. Tak Maťo, poprvé v Přerově? No ne, my sme hrali v Přerově už veľmi veľa koncertov a my si veľmi vážime fanošikov moravských, pretože náša kapela je naozaj československá. My sme vznikli v 80-tych rokoch a vlastne z Československa máme tých všetkých fanošikov, ktorých sme si aj vychovali. Už 32 rokov si ich vychovávame a ktorým sme veľmi vďační, že nám zostali verní. Práve že títo moravskí fanošikovia sú tí, ktorí pri nás stoja už 32. rok. Chodia na naše koncerty, kupujú si naše CDčka, DVDčka, zháňajú naše nové videoklipy, ale hlavne prišli určite dneska aj sem na Zubrfest, čo ano, sa veľmi tešíme. Je tady údajne 56 132 faninek, ktoré čekají na váš koncert. Jak vy sa tešíte? My sa tešíme veľmi. Keď sme prišli sem, keď sme len vystúpili tu spoza backstage-u, tak nás tu čakali fanošikovia, také dva manželské páry, už v tričkách Tubla Tanka. A ja si hovorím, tak toto sú zlatí a verní fanošikovia. Oni už boli vo veku, to znamená, generačne sú možno ešte starší ako ja. A to si veľmi vážime, že vlastne to sú ľudia, ktorí boli vychovaní na Tubla Tanke a už nám fandia 32 rokov. Čakali nás za kulisy a povedali, že sa veľmi tešia na náš koncert. A za to ja takýmto ľuďom veľmi ďakujem. Ja taky moc děkuji. Ještě rychlý vzkaz pro všechny, co pijí Zubr. Zubr, v Čechách, na Moravě, všade dobré pivo, ale já si myslím, že Zubr bude pre mňa dneska to najlepšie pivo. Ideme ochutnať tu do tohto stánku. Sa veľmi teším. Koľkátku tu máte pivo? 11, 12, 14 a pro vás i 28. Najradšie pijem 16. Máte 16? Zařídíme. Dám si tu 14. Tá je len o 2 stupne níž. Maťo Durinda, Tubla Tanka na Zubrfestu. Majte sa dobre, teším sa na všetkých fanošikov, teším sa na všetkých ľudí, ktorí budú stáť pred pódium, teším sa na celú akciu Zubrfestu. Majte sa dobre, ahojte.